A no stojíš, ty vole! Ty jsi modrák, ty vole! Vyžej to, Vlati, kde máš ještě tady? Dobře máme, dobře. Tak, online. Počkej si! Pojď!
Počkej si, ne, he. Prodluž to. Daj, Martino, sám, pojď tím rád. Martino, pojď! Sám, drž to! Tak, pojďme.
úplně sám. Posuň, posuň na mistru, posuň, posuň. Hajnu, podívej se, kde má kubra. Pojď sám. Podívej se. Jdeme ještě, pojď!
Kroky, pojďme k sobě, pojďme k sobě. Tady se nemůže být sám. Do balónu! Dobře, malý! Otoč! Otoč! Dobře, Lišťo, roztáhni to. Roztáhni to. Lečo, roztáhni mu to. Dobře, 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 dobře. Patřík, pojď se balon ještě, pojď se balon. Dobře, Dané! Pojď ven! Oni se vůbec nevěděli. Pohodě, tak papíru, Hubene, čekejte. Kdyby neřekl, tak tam buď, ty vole. Pojď, postav! Jedno, ty máš své. Hajo, před balón, ty ve před balón. Jen dobře, ty tak, tak. Pojď tam! Mistřa zůstane, pojď! Ale pojďme tady! Ale odraženej!
Lufte! Tak, pojď!
Jaso! Pojď, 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 jdeme, malý! Si vole. Výborně.
Bude ústa, ústa. Pojď, do brány. Pro sebe. Pojď do válka. Sendo. Dobře, Zdeno, dobře. Zdeno, výborně. Vyš to. Dobře, Zdeny. Dobře, Zdeno. Zdeny, výborně. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Dobře. Si jeden! Že Matino, do autu! Skvělá! Pojď, postáš! Taky ty vám tam nelezeme, ne? Co je víc buzeranti, viď? To si dek! To si dek! Zmrde, vole! To musí dek buzerant! Dobrý, ne, koště, vole! Tak tě zmuchlát! Dobrý! Ty vteři mi dáš zabrat, ty mrtko! Dobrý, tak je. Ser, ty vole! Pojď, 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 posouvej.
Pojď, posouvej! Pojď, skrát to! Esa, jenom pojď tady pro vás, pojď! Pojď tam! Zajdej! Jerem, šlapem, dělejte, už jim došlo. Tady je jasná červená. Jasná, ale žlutá od nás, ale vodně jasná červená. To nevíte, co udělat tady. A to nemáš nervy, jak to nehraj, vole. Tady, hraj. Jasná červená, nezlob se na mě, jsi fotbalista. Ale jasná červená. Chceš, aby se to tady bylo nešlo právě? Pojď,
Esi tady.
Thank you.